Představujeme vám příběh zdravotnické záchranářky praporčice Veroniky Rosické. K armádě jsem se dostala, když jsem ve 20 letech odešla pracovat na zkušenou do Švýcarska jako ošetřovatelka koní, jako jezdec i jako řidič kamionu. A líbilo se mi, jak tento Švýcarsko, ačkoliv je neutrální stát, tak si cvičí svoji domobranu. Začala jsem snít prostě o vstupu do armády, ale nevěděla jsem, co bych tam mohla dělat. Takže vlastně celý ty 2 roky já jsem se připravovala fyzicky k armádě. Jenže když jsem se vracela, tak byl zrovna stop stav k nabírání nováčků. A já nevěděla najednou, jako co mám dělat. Tak jsem nastoupila na vyšší odbornou školu zdravotnického záchranáře. Později jsem si dodělala vysokou školu zdravotnického záchranáře. A vlastně jsem začala sloužit na záchrance. Pak v roce 2014, kdy jsem dostudovala, tak jsem se přihlásila k armádě. V roce 2017 za mnou přišli, jestli bych nebyla náhradníkem do zahraniční mise jako zdravotník. A já jsem na to přistoupila. Na misi jsem jela do Mali. A v Mali samozřejmě jsem dbala na důležitost toho zdravotníka jednotky, protože to byla mírová mise, ale kluci tam trpěli z epidemiologických příčin různýma teplotama, horečkama, středníma potížema a vlastně já jsem vždycky říkala, že jsem taková jejich máma. Vlastně ke konci té mise jsem prodělala malárii, než začala fungovat léčba nějaká, tak to bylo strašné. Já jsem tam měla moment, kdy jsem už jenom jako ležela a koukala do stropu a teď mě tam sestřičky ošetřovaly, že mě utírali od toho potu a já už jsem prostě koukala do stropu a říkám, tak jo, tak si mě prostě vem, ukončíme to tady, jako já už prostě nemůžu. No a od toho momentu vlastně se můj zdravotní stav začal zlepšovat. I přesto, že jsem se po návratu z Mali potýkala se zdravotními následky po malárii, fungovala jsem dál v armádě jako zdravotník a snažila jsem se předat své zkušenosti svým kolegům. Po covidové době jsem potkala rytíře na bílém koni, který mě oslovil a do kterého jsem se zamilovala. A bohužel, když jsem otěhotněla, tak jsem zjistila, že z rytíře na bílého koni se stal baron Prášil. I přesto všechno jsem odmítala podstoupit interrupci a věřila jsem si, že když už jsem v životě toho tolik dokázala, že zvládnu rodičovství jako samoživitelka. Bohužel jsem ještě nečekala, že to bude daleko, daleko náročnější. Nastaly komplikace a já jsem musela ve 20. týdnu těhotenství ulehnout na rizikové oddělení. William se narodil ve 26. týdnu těhotenství s váhou 530 gramů a byl okamžitě intubován a závislý na ventilátoru. A můj první pohled do inkubátoru byla absolutní bezmoc. A snažila jsem se mu omluvit za to, že se takhle brzy narodil a že jsem ho nezvládla udržet bříšku díl. Několikrát se mi stalo, že když mi ho dali do náruče takzvaný klokánkování s těma všema možnýma hadičkama, takže mi několikrát přestal v tom náručí dýchat. Začaly tam pípat monitory, začal se sebíhat celý zdravotnický personál a bylo to těžký. William strávil v nemocnici 6,5 měsíce svého života
6,5 měsíce jsem docházela ze začátku k inkubátoru, pak už k lůžku a vracela jsem se domů v pozdních večerních hodinách k prázdné dětské postýlce. V těch prvních měsících života Williama jsem začala pocitovat absolutní beznaděj, bezmoc a oslovil mě náš vrchní praporčík armády Peter Smyk, zda nepotřebuji nějakou finanční injekci. Příspěvky od Vojenského fondu Solidarity jsem využila na nákup speciálního vybavení pro nedonošené děti, jako například speciální kočárek. Když jsem si Williama přivezla domů, potýkali jsme se s velikými zdravotními problémy skrz jeho výživovou sondu, kdy mi neustále zvracel, jeho váha se nezvedala, a nenabíral, nerostl a musela jsem ho sondovat sama doma přes nosánek, než mu aplikovali výživovou sondu skrz břišní stěnu přímo do žaludku. A nákup té speciální výživy byl velice, velice finančně náročný a zasahoval do mých našetřených finančních prostředků. Takže Vojenský fond Solidarity mi opět v tomto pomohl. William je nyní 2,5 letý a zatím ještě nemluví ani nechodí sám. Preferuje chůzi se speciálním chodítkem a v průběhu těch 2 let, co ho mám doma, tak jsme absolvovali kliniku v Rakousku NoTube, kde ho učili jíst. A 2x jsme absolvovali lázeňský pobyt v Krkonoších, kde navazují na fyzioterapii, rehabilitační procesy a já mu tam ještě poskytuju za příplatek vodíkovou terapii, která je na posílení jeho oslabené imunity. Zároveň do těchto jeho všech možných aktivit zapojuji našeho koně Blacka, na kterém je William citově závislý a který mu pomáhá v jeho motorickém i mobilním rozvoji. Ty poslední roky, ačkoliv jsem šťastná máma, že Williama mám, protože je to výjimečné dítě, tak ty poslední roky mi můj kůň Black neskutečně pomáhá udržet si zdravý rozum. On tam vždycky na mě čeká a vždycky tam je pro mě a vlastně, když sedím v sedle, tak všechny problémy zmizí. Naskytla se mi možnost pracovat a sloužit pro válečné veterány. Díky těmto životním zkušenostem jsem silnější v tom pomáhat druhým a hlavně pomáhat kolegům a především válečným veteránům a jejich rodinám. Jsem tady pro ně a budu se snažit najít východisko, aby ta jejich životní situace byla snesitelnější. Vojenský fond Solidarity Veronice Rosické opakovaně pomáhá řešit situace, které způsobuje vážný zdravotní stav jejího syna. Finanční podporu v souhrnné výši 400 000 korun využila v první fázi na pořízení speciálního kočárku a výživy pro nedonošená miminka, poté na uhrazení chodu domácnosti s vážně nemocným dítětem.
díky poslední podpoře realizované ve spolupráci s Fighters for Veterans může Williamovi umožnit rehabilitace, logopedii, ergoterapii, plavání a fyzioterapii.